vás u beta verze Crysis 3. Hra vyšla včera na hlavní herní platformy PlayStation 3, Xbox 360. Mám nainstalované již nejnovější ovladače, jaký jsou dostupný, takže hra by měla být plynulá. Nastavení grafiky ukážu později. Teď jsem se vnořil do hraní. Je to poprvé, co jsem tu hru spustil, takže uvidíme. Tak zrovna hraju Hunter mod, což znamená, že já hraju za vojáky Cell, kteří nemají nanoblek a jde o to přežít co nejdéle, tak aby nás týpci s nanoblekama nezabili. Když někoho z nás zabijou nebo zabijou mě, stanu se já nebo ten někdo chlápkem s nanoblekem, je to trochu zamotané. Nicméně, abych se dá trošku zastřílel, takže možná budu trošku riskovat. Třeba jsem se dělal. Tak tady nikdo není. Což je dobře. Se jdu podívat, co se tady děje. Jo, dobrý, vyhráli jsme. Tak teď vám můžu ukázat, doufám, že nastavení grafiky. Uvidím. Každopádně samostatné video na GeForce GTX 560 SE bude udělaný později, kdyby někdo třeba se nechtěl poslouchat můj hlas, tady může být někomu nepříjemný, ale tak doufám, že ne. Tyjo, já chci být na noblek. Tady jenom zdrhám. Chci, aby tady někdo byl, chci se zastřílet. Ježíš. No, zatím mě Hunter mod moc nepřesvědčil teda. Čekal jsem něco víc akčního. Ale tak pořád tady jsou zbývající herní módy, multiplayerový, takže v pohodě. Nevidím v tom problém. Tak co? Chci někoho killnout. Kill. Incoming! To tak to bylo hodně dobrý. Ten výskok. Yeah, tak to jsem dal. Yeah. Tak teď se mi bude chtít pomstit. Doufám. Jako jsem neviděl. Ale... Yeah. Jsem borec. Yes! Tak musím říct, že se mi to docela povedlo. Hra se hraje v podstatě stejně jako Crysis 2,
Respektive Call of Duty, prostě jde o to mít co nejrychlejší reflexy. O nic jiného nejde. A, tam byl. 90 seconds remaining. Stay focused, track them down. Připadám si trošku jako predátor, což je dobře. A když si tam na novizi, tak to se nevíš. A, to je nepříjemný. Na novizi je nepříjemná. Au. Jsem trošku podělal, jak si. Byl jsem moc na jednom místě. Musím se trošku hýbat. Ale zas ne moc, že pak jsem slyšet a je to už hajzlo. Ale jo, zajímavá zbraň. Ježiši, dobrý. Ještě tady někdo? Ježiš. Ale jo, zajímavý herní režim, ještě si dám dvě ty kola, dvě ty rounds. A pak to ukončím, no. Já zkusím hrát za... ne, chci být normální. Tak, pojďte. Nezabíjejte nás, nekjetu. Slyšíme. Ups. Aha, ježiš, to jsou boje. No, přeskočte. Neboj. Ty záhadný muži ve vysílačce, já přežiju. Nevím jak ostatní, ale já jistě. Že já jsem tady best. Teď někoho killnu. Někoho slyším, ale nevidím. Tak já jdu s tebou. Ne, nejdu. Ne, jdu dál. Ako vidíme, jestli jsem best nebo ne. Buď to mě killnou nebo ne. Ale doufám, že ne, ale na blízkost mám převahu. Doufám. Ježíš. Tak. Co jsem viděl? Ne, neviděl. No, už transteřím, tak se zdá, že přežiju. Ale rád bych někoho killnul. Bum. A hop, ty vole, co to bylo? A nás těch mě někdo zabít. God knows how, but you survived the hunter's attack. Hra má trošku překopaný ovládání, čeho jsem si všimnul, když jsem hrál za týpky s nanoblekama. Je tady totiž jenom režim stealth a v podstatě Hunter nebo něco takového, že už tady není Cloak a... co tam bylo dál? Cloak a maximum Strange nebo něco takového.
ale už to je víc ještě omezený. A energie v s energie neubíhá, pokud máte neviditelnost, což je trošku divný. Ale to třeba dovysvětlím ve hře potom v single playeru, které je stejně lepší. Au. Co se moc to je za zbraň? Jo, to je ta ne, jo, převahu, aha, na blízkost. Tak to jsem si trošku přecenil. Oh, tak to si mě dal hodně dobře. Yeah. Tak teď někoho zabiju, to budu čumět. Tady musí někdo být přeci. Tady někdo? Jo, to už je jenom pár lidiček. One left, no jo, že jde. Pozdě. All cells have been eliminated. Mission over. Takže já vám děkuji za zhlédnutí tohohle videa, doufám, že jsem vám ukázal Crysis 3 v té lepší stránce. Takže děkuji za zhlédnutí a příště vám poskytnu výkonový rozbor, aspoň částečný.